Zdravím vás, Šubrinka, a dneska tady Šubrinko z Minecraftu zase s Martinem. Ahoj. Lidi, doufám, že se dneska to těšíte, protože dneska budeme se rozmnožovat. A jako for real. Ne, nemyslím tím jako mě a Martina, to ne. Radši zdrá, nedivím se. Ne, dneska lidi budeme, tady máme simulátor, který se jmenuje Breeding Simulator, což v reálu překládání... Už tam sednu radši. Když to přeložíte, tak to značí, že rozmnožovací simulátor. A to je to nejdivnější, co prostě v reálu může být. Já nechápu, kdo sakra ten simulátor jako mohl takhle, koho sakra napad vůbec, jo. No, reálně, po co půjde? My v podstatě dneska budeme tady rozmnožovat nějaký zvířata v podstatě tady jako v té mapě. Tady budeme mít nic základní zónu, kde se nám budou spavnovat jak asi krávy. Nebo něco jiného, nevím, no uvidíme. A zároveň proto jsem tady teda otevřu teda nějaký další zóny. Za 2500 si myslím, že odemkne tady tahleta, což by měla být teda nějaká asi ledová, tam možná budou třeba tučňáci, nebo uvidíme, ledovní medvědi a podobně. Pak tamhle nějaká další zóna, to mně přijde jak nějaká pouští, tam nevím co bude. Pouští nic moc jako nežije, možná tak velbloudí, ale to tady asi těžko bude. A pak tady nějaká poslední zóna, což je nějaký jakože nějaká džungle, nebo nevím co to je, tajga, tundra, nevím, prostě bude to hodně zajímavé, bažiny možná. Takže jsem na to zvědavý, co a jak tady dál se teda bude dělat, jak se to bude všechno rozmnožovat, protože nic takového jsem teda fakt v reálu jako nečekal. Takže uvidíme, samozřejmě mám tady pety, klasika, budeme kupovat všechny pety možný a hej, uvidíme, jak to dopadne. Takže pokud se vám bude video líbit a chcete další nějaký podobně ten simulátor, tak to bude hodně zajímavý, když tady bude třeba 1000 lajků, bude to super. Tak jo, ale Martina, jdeme se o to vrnout. Zapneš to. Ano. A jdeme na to. O! Oh! Takže ok, dostali jsme nějaký věci. Whacking stick? To je jako co? Knock mobs into love? Možná když je flákneš? Ne. Počkej, ne. Co? Opravím tlačítko. Jak jsi viděl ty peníze? Proč lítaj? Martine, vysvětluj. Já nevím. Počkej, já mám animal feet. O, jo, tak. A nechápu, k čemu je ta tyčka, to asi zjistíme teda potom, ale jo, já už rozmnožuju ty hezky kravičky, takže parádička, jsem za to rád. Martine, díky, že jsi rozmnožil tady prasátko, děkuji ti. Wow, díky, že jsi mi to ukradl. Joink. Jo, já mám jídlo do hajzlu. Jinak, problémíček je tady možná tady mapy to, že tady musíte mít, no, musíte být u těch zvířat co nejblíž. Abyste teda mohli právě získat ty věci, no, ty peníze. Takže na to si prostě musíme dávat jako pozor, hej. Běž. Běž se rozmnožovat. Už se, Martine, nechtějí rozmnožovat. Jo, už se rozmnožili. Tak to máš blbý. Je pěkně špatný tohleto jako. Když jako tady takhle si chceš, aby se ti rozmnožili zvířata, ty prostě nemůžeš je k tomu nějak přinutit, že jo? Ach jo. No okej, okay. A takhle toto rozmnožíme dál, no za 2500 si potom teda budeme moci potom koupit teda jako další teda zónu, ale myslím si, že tu zónu asi uděláme až příště. Ty kdyby se nepřijde, že se to tady začíná spavnat nějak moc? Jako, trošku se to seká, no co si budeme? Mně přijde, že se to začíná spavnat až nějak extra moc, teda. Co se sakra tady děje, proč čumí nahoru? Já jsem dal tobě jídlo, rozmnož se s ním. Jo, my se fakt nechtějí rozmnožovat, to je jako docela jako trapas, co si budem. No, sláva, aspoň tady někdo. OK, hele, já mám 1000, možná bych si mohl koupit už teda prvního peta. Uvidíme, co to bude, hned na ten začátek, že jo. Ukaž to. Co? Hej, já dostal zombíka. A ze zombíka mám lak. Aha. To jako celkem čumím, abych se přiznal teda. Trošičku jako nechápu, že zrovna ze zombíka mám lak, ale dobře. Uvidíme, kolik bude. Takže too many animals. Click the button to clear them all. Chceš to? Dej to. Paráda.
je takový trošičku jako možná lepší, když tady nebude tolik těch zvířat. A hlavně Martinovi se to asi seká, předpokládám. Tak seká se to, občas se to jako sekne, no, akorát jak tady bylo moc těch zvířat, tak to už bylo asi trošku až... Až moc. No moc, no. Chápu, no. A prasátko se chce taky rozmnožovat. Ale tohoto ne, hajzl. Ach jo. Já to Martinovi brát nebudu. Já potřebuji krávu. Oni nechtějí dělat nic, to je retardovaný boha. Jinak by the way, tady vzadu je dokonce nějaký vending machine, takže můžeš jakoby stejně možná kupovat nějaký, ne asi ne, to je jenom jakože textura. Ale je to hustý, že tam máš prostě obchod na nějaký jídlo. A, paráda. Oh, jinak, 1300, ty kráso. Docela, ty peníze jedou z toho. Kdo by to byl řekl, že budu dostat někdy peníze z rozmnožování zvířat? Trošku se bojím, co tady potom budeme rozmnožovat potom. Ah, boha. Ok, já si neberu jídlo. A jdu na další vajco. Tak schválně, co tam bude. Co? Je, veverka! Pojď sem! Veverko? Jo! Let's jump, takže já můžu teďko skákat, nevím k čemu mi by teda tady bude skákání. Podle mě tady bude skákání úplně k ničemu, ale dobře. Ještě koupíme další vajco. Co to je? Prosím tě, řekni mi, co je sakra tohle? Ryba. Ryba. Okej, okay, tak Martin řekl ryba. Tak je to ryba. Chceš taky svoji rybu? Na. Aha, díky. Nemáš rybu. Díky za rybu. Protože jako já co s ní jako budu dělat a nechci, aby to tady bylo přehlcený víc. A tak stejně ty to bys to nepřidalo. Uf. To je taky... Na tu rybu chci zabít. No, tady není ta kravina, no. Taky na prd. Já bych taky mohl si vzít. Dej mi sushi, dneska tady máme sushi by the way. Což je trošku jako zvláštní. Proč mám jíst 300 pade? To se mi moc nelíbí. Dobrá práce. Ano. Tak, rozmnožte se všichni tady dohromady. Ale to si budem simulátor optimalizovaný na nejvyšší úrovni. Jako taky si říkám. A tak, hold, co se dá dělat. WTF, těch jsem ještě ani... už se rozmnožili, paráda. Jako, hodně se ti to seká, nebo ne, Martine? Jako občas, no, to si budem trošku. Trošku víc, nebo... No, občas se to sekne tak na 3 sekundy. Jo, takhle. No to je docela dost, co si budem? Takže už máš asi výhru zajištěnou, co si budem? A já, jej! Ne, a to je docela na prd, teda jakože takhle jako zasekaný, to není moc dobré. To teda není moc jako dobrý, no. Tak, aspoň tady můžu krásit teda jako takhle furt neustále to tady množit. Aspoň, že díky bohu za to, že teda aspoň teda, když to rozmnožíš, tak to tady nezůstane a odletí to jako. Kdyby to tady ještě zůstávalo, tak jako asi za chvilku Martinův počítač ryb. No to jako jo no, když aspoň můžeš tady vymazat ty zvířata. To je pravda, můžeš to rovnou v podstatě asi udělat taky hned, jo zase. No já si koupím, no tentokrát já už toho 500kovýho peta nemusím kupovat, já už mám teda jako všechny, co jsem tak jako z toho pochopil. A já už potřebuju teda jenom 500, abych teda došel do další zóny, takže jak seš na to ty? Já se pokusím, počkej, co je tak na tohleto? Ukáž to? Jo, že můžeš zastavit spavnování, když prostě nepotřebuješ už tady, tak se to přestane spavnovat tady. Jo, tak to je dobrý. Že... Tak já si od to koupím to. Jo. Co to je? To je golem. Máš golema? Počkej, prasátko. Golem na lak. Golem na lak. Ukáž. To jsem nechtěl udělat. Wow. Zajímavý golem. Robotí démonský golem. Démonský golem. Vypadá dobře. Já nevím, jak bych to jinak nazval. Chápu.
Množte se, šup, dobrý. Já se teďko vidělám, no já už v podstatě mám jako peníze na to, no. Já už na to mám v podstatě peníze, takže mě stačí... už jenom počkat na Martina, až bude mít teda mudá teďko všechny tyhle ty moby, jako vážně máš tohleto. Jump. Jako vážně? Dobře, takže to by už zbývá jenom jedna věc, jedna jediná věcička. A... Jo, kterou jsem mi dal, akorát se nepřičetla. Jo, a to je speed. Přesně tak, takže počkej, já se musím koupit další jídlo. Iž... Ne, ty už to máš, ty máš speed, no má, on se ti hodil asi. Aha. To, že máš speed, ne, nemusíš nic řešit. Dobrý, to, že máš vlastně všech ty věci a... Je to na pohodičku. Teďko už jenom Martin si bude muset teda vydělat nějaký peníze, nějakých teda 500 tisíc. 500, no a bude moct jít i teda do další zóny, takže já to udělám jednoduše lidi, jenom kvůli tomu, abych teda byl na Martina hodnej, tak počkám teda na něj, aby měl teda těch 2500, ale mezi tím, co nejbudu čekat, tak to asi dneska ukončíme, protože bude to možná nějakou chvilku trvat, než že jo, se to odsekne a takhle, že jo, chápeme se. Takže tak. Příště budeme teda rozmnožovat už tam teda v Antarktidě nebo někde tam a bude to zajímavý. Doufám, že se bude videjko líbit potom příště a že to bude hodně dobré. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj.